Takže čau čau, já vás vítám od 9. už 9. dílu Planetek. Omlouvám se za minulý fail, to se mi nelíbí. Omlouvám se za minulý fail, padl mi fraps a pak už se mi to nechtělo dotáčet. Takže jsem to nedotáčel. Jsem taky trošku nemocnej, tak kdybyste něco neslyšeli, tak se omlouvám. Protože být nemocnej to není opravdu nejlepší. Ne, že bych byl nemocnej, ale jsem nachlazený, je to docela humáč. Fujekla. Co budu dneska dělat? Dneska bych si chtěl tady... Dneska bych si chtěl udělat tady tenhle barák, bude celý prosklený. Jo, možná jenom tady ten vrch, ještě uvidím. Takže si doděláme barák. A nevím, co jsem měl v plánu. Půjdu si, každopádně se přestěhuju. Taky jste si mohli všimnout, že jsem udělal rozhovor s Mentem. A byl jsem na vás hodný a uploadil jsem to dřív, i když jsem to slíbil až za 50 odběratelů, tak si toho važte. Mám tady sekírku, takže bych se měl vrátit domů a udělat si sekírku. Opravdu nevím, kde jsme minule skončili. Ale napadá mě jedna věc, že si asi... půjdeme na písek. Zabijeme pár creeperů. A uděláme si ten tuhle planetu si vybombíme. Tak, tady nám to už nějak roste. Tak si to tady pozbíráme. Tak, zpátky nasadíme. Pardon, nám to krásně vyrostlo. Já jsem si šel pro sekeru, ale se tady sbírám zahrádku. A taky mám s Mentem domluvíno, že s ním natočím livestream, nebo že s ním budu v livestreamu. Tak vám potom hodím odkaz a můžete se podívat. Takže já jsem chtěl sekeru. No, nebudu zavírat. Co se nám tady pálí? Jo, skoro se nám tady pálí. Tady se nám dopálilo, nemám ještě? Nemám. Tak si tady vezmeme tohle. Sem odložíme věci, které momentálně nepotřebujeme. Ale já se bojím, že tyhle sekery nám nevystačí, takže já si asi udělám ještě. Tak, ještě si vezmu tyhle dvě. A uděláme si železnou. Tady krafťák. A máme to. Takže. To bolí hlava. Nevím, co bych mluvil, jsou opravdu úplně mimo. Já to natáčím teď tak trochu z donucení, protože planetky dlouho nebyly. Takže tento díl nebude tak dlouhý, bude mít asi jenom 10 minut. Udělám tady jenom takové malé kravinky. A nebudu to nějak protahovat, protože mě bolí i v krku. Můžete slyšet, že chrapím. Což taky není pro mě zrovna 3krát nejlepší. A prostě tak. Tady svítí slunce do očí. V reálu. Ne ve hře. Ve hře taky, ale v reálu je to opravdu horší. No tak já stačí toho sekem a vysekám to dřevo, bude to lepší. Ups. Se to bude muset potom trošku řešit. Ty golden exky se pěkně rychle ničej, skoro nic to nevydrží. Teď to říkám. Ale mám toho zlata moc, takže to musím vypotřebovat. Takže já jsem vlastně tu železnou nepotřeboval, ale když už ho máme, tak už si ho necháme. Tak, jo. Tak nic. Můžeme vlastně vysekat tady rukou. Nevím, jestli to není moc nahlas, až to snížím trošku. Máme to na Braveu. Takže si to tady vysekáme a uděláme si to skleněný. Protože skleněný to bude fešnější. Tak, tohle si hodíme ještě dolů a můžeme jet.
Aha. Opravdu nemám, co bych mluvil. Už tady pomalu není ani co komentovat. Když nebolí hlava. A ještě když mluvím, tak mě v tom krku bolí ještě víc. Takže je to docela humus. Pořád po mně škemráte vlog. Nevím, jestli vám ho udělám, protože jsem zlej. Chňo. Ale ne, tak určitě někdy udělám. Ale zase za nějaký počet odběratelů. Na velké prázdniny mám domluvený rozhovor s Minecraft Boxem, ale blížší informace vám podám až pak, protože s tím rozhovorem mentem jsem byl na vás hodný, tak teďka na vás hodný nebudu, dávám to, uploadu to opravdu, až seženete nějaké ty odběratele, které si já řeknu. Se brzy všechno dovíte. Jak vidíte, tak mi dochází sklo, takže si budu muset zajít na písek. Jo, já to úplně slyším, jak mluvím sekaně, to není možné. Teď do neděle asi ode mě už žádné video nebude. Protože jsem nemocnej a chci se z toho vyléžet a nechci ty hlasivky ještě víc namáhat. Pravdu, že jenom tak mluvím. Takže já to asi ještě zvýším. Aha, nezvýším. Já to budu dělat z vrchu. Pardon. Šup, tak. Najedem. Jsem se teďka trošku zamyslel. To je opravdu, já nevím, co jich mluvil. Tohle bude takový trošku tižší díl. A to už jste si mohli všimnout, fakt. No. Opravdu, pardon. Nějak mi to dobře neprospívá to mluvení. Tak, teďka už bych to možná aj srovnal. Tak a měl bych se jít vyspat, mám zaplé monstra, jo mám. Hraje na easy, protože jsem amatér. Takže já jsem si to nemusel dělat takhle jak retard, ale mohl jsem zrovna zajít na skleněnou. No, každý nemůže být Einstein. Akor já. Takže se jdem vyspat, doufám, že se nám vypalilo. Jdemit! Nějaký to sklo. Snad to bude stačit, když to nebude stačit, já to vím. Takže se vyspíme, já tady napiju čaje. Tak. A dál nic. Dřevo máme, teda sklo máme, snad nám to vystačí. Jsem se mal najíst, to je jedno. Ježíš Maria. No, super. Kdo počkej. Tak, uhořel. Já. Si to dozaplňujeme. A teda doufám, že nám to sklo vyjde. Nerad bych šel ještě na dřevo, teda na písek a znovu pálil. Výborně. Zbylo nám ještě sklo na to, aby jsem si tady takhle udělal schody. Tady si to radši ještě zvýšil, ale tady to vlastně se můžu dát dřevo. Tak, pak asi tady ne. Dobrý, jsem si zase trošku zamyslel. Tak, už tady něco máme, takže už bych si mohl přetáhnout postel a truhly. Tak si zaspídujem, jestli ještě můžem. No, to mě tak špatně. Jak jsem říkal, do neděle asi točit nebudu, protože je mi úplně šoufle. Takže my se chtěm stěhovat, že? Takže si vezmeme postel a vezmeme si tuhle truhlu ještě sebou. Řekl jsem, vezmeme si truhlu. Tak, máme místo, nemáme už skoro místo. Zkusím si tam udělat potom nějaký port nebo něco.
Zkusíme něco vymyslet. Co nějaký vodní výtah, který by byl rychlejší, jak tady tohle chození. No, každopádně teď ještě pár dílů budeme chodit jak největší kretoši. Takže, jak to udělal, bych si mohl hodit postel sem. A česty bych si mohl... Kam si dáme česty, co? A česty si dám takhle vedle postele. Tak. Do země a na druhé straně to samé. A dorozbijeme si už sekerku, tak, výborně. A já bych se mohl najíst, no vlastně bych to mohl vyházet ty věci. No, zkažené maso jíst nebudu. Tak, všechno si uklidíme, ať máme více místa na to druhou. Ale no, asi sekerku nebudu. Jej, to pěkné, to skleněné, to se mi líbí. Pardon. A už nemáme ani speeda, takže si nezaspídujeme. V příštím díle, také, což bude asi v pondělí, si se vydáme na dia, nebo budeme těžit. Tak to nevím, jestli přenesu. Takže to budu muset přinášet po jedné. Ani ne, tak rozbijeme tu druhou a budeme si muset pohnout. Takže já si tady s ním jabko. Vystřílám tady ty potvory, které nepotřebuju. A mám nějaké jídlo. A mám tady stejky. Takže si sníme stejky. Ale běč. To není potřeba, to nepotřebuju. No, když si pohnu, jak to třeba je stihnu. Takže si to přinesu a pro tento díl bych to už ukončil, protože by není zrovna nejlíp. Ale to už říkám po několikáté. Já si to můžu naházet vlastně i sem. Takže nahážem si to i sem a v příštím díle si snad uděláme pořádek. Tak, to už jsem nedám. Jo, mám ještě tohle. Fuck. Teď si sem hodím tuhle truhlu. A ještě si tam rychle dosprintuju a plneček už to asi ukončím. Nevím, jestli jste mě vůbec slyšeli, protože mluvím strašně potichu. Slunko mi svítí do očí, to je docela humáč. Možná, pokud se mi bude chtít, tak udělám video i dřív než v pondělí. Pokusím se to nějak vyležet, ale nic neslibuju. Kvůli takovým kravinám jsem se vracel. Ježišmarja. To abych si vlastně ještě mohl vzít, už nic. Tady si to nechám růst. Dammit. Tak. Si to proskáčem tu dva. Fuck. Takže já bych se s vámi pro tenhle díl rozloučil. Pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like. Pokud se vám líbí náš kanál nebo naše videa celkově, tak dejte odběr. Navštivte naši Facebook stránku Herní krabice, normálně nás tam najdete. A pokud budete tak hodní, tak choďte na web www.hernibrana.cz a klikněte tam na reklamy. Pomůžete nám tím, že že celý projekt Herní brána pojede díl. Takže děkuji, že to sledli, dejte nám odběr, dejte nám like a navštivte náš Facebook.